Jen. Tak pojďme na před soutěže. Tak obráceně. Přichází do soutěže. Hele, ne. Tak to bych nejde. A jako přihadlo. Jo? Nejde bude větší? Jo. Tak, přihadlo. To je zvadný. A jo, jak bude tam horu, nebo tam? Jo. Tak vyšli mi. Dobrý zámiš to? Nebo jsi vyhodit? Nohou nohu. Čověče, ty jsi dneska nějaká zmatená, poslíš? Bezvadný. Paráda. Zvedi nohu jenom. Dobrý. No, hej, tak jenom stáhnu.